Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Jedinák. Petr Jedinák je fotograf. Tak jest. Především fotograf. Především, ano. Především fotograf, ale fotograf, který se teda věnuje fotografování, řekl bych, výrazně jinak než velká řada fotografů. Nejen, že tedy děláte uměleckou fotografii, ale jednak ta vaše metoda, jak se to, kterou to používáte, teda ona není vaše, ale vy používáte. Mokrý kolodivý proces, ano. Mokrý? Kolodiový proces. Kolodiový proces. Ambrotypie, chcete-li. No, ambro? Ambrotypie, věčný. Ambrotypie. Ano, ocova věčný. No, kdybyste mohl stručně říct jenom, jak to je. Kolodium znáte, to je takový tekutý obvaz ve spreji, v tom jsou rozpuštěné nějaké světocitlivé soli a takový to na skloněnou desku nalejete to kolodium, vytvoří se tam tenká vrstva a to skleněnou desku vložíte do fotoaparátu a vytvoříte fotografii. Tu skleněnou desku natřenou tím kolodiem, ano, dám do fotoaparátu, ano, a osvítím jim zábleskem, velmi zábleskem, a ten předmět, který je před tím objektivem, tím dostanu na tu desku. Tak. Tak. Pak to vyvolám. A jak to vyvoláte pak? Jako, že se počkáš, to uschne teda? Ne, naopak, pardon. Důležitá věc ke vzniku té fotografie je třeba jistého spěchu. Po 5 minutách éter, který je součástí toho kolodia, vytěká, ta vrstva zatvrdne a nedostane se do ní vývojka. Takže k tomu, abyste zhotovil fotografii, máte časový limit 5 minut. 5 minut, než vyprchá ten éter. A my tady máme nějaký pak fotografie. Je to zkažený. A pak je druhá na vás unikátní věc, jak říkáte vy možná, nebo aspoň jsem to tak pochopil, tam, kde se jiný stydí podívat, tam já fotografuju. Ano. Nebo je to, myslím, věc, já to vystihuje. To je vlastně řada, a tohle mezi ně patří, těch orgazmických fotek? To není místo, to je děj. Že? Ne, ale myslím, jestli to patří do té řady těch fotografií. Kolodivých, ano. Jo, čili to je dělaný tím kolodiem. Kolodivým procesem, na sklo. Kolodivým procesem, na sklo. A jsou to orgazmické portréty. Jsou to orgazmické portréty žen při autentickém orgazmu. Tak jest. No, tak to je něco, co asi děláte jedinej, nejen v Česku možná. No myslím, jak ten proces, tak ten ono objekt. By to nedávalo smysl pro mě, kdybych to fotil digitálně. Ne, to chápu, ale jestli víte o někom, kdo vůbec to dělá. Jsou krásné fotky. No, mně se zdají krásný. No. A taky jsou autentický, i když asi musíte narážet taky na ohromný pohoršení, ne? Ku podivu ne. Ne? Ne. Tak to je dobrý. Já jsem poprvé tuto sérii vystavil letos, respektive minulý rok srpnu, a ty ohlasy byly veskrze pozitivní. Pozitivní? No na ten proces, jestli nemá někdo jako připomínky. Na ten éter myslíte, jako co v tom je? Ten éter zrovna jsem nemyslel. To je snad jediný, co by mě tam jako přišlo, že tomu nikdo... Ne, no tak ale představa, že jdete fotografovat takovouhle sérii fotografií, s autentickým, jaksi orgazmickým prožitkem, že je docela odvážný počin, ne? A máte teda 5 minut na to vyfocení? 5 minut na pořízení jedné fotografie, a když se nepovede, tak to zkusíme znova, že jo. Dámy jsou multiorgazmické, takže většinou, takže není problém. Multiorgazmické. Ano. A proč nemáte žádný muže takhle vyfocení? Mám, ale neposlal jsem vám je, protože jich zatím málo. Málo. Muži s tím mají větší problém, než dnešní. Muž není tolik multiorgazmický, jako... Ale tam není problém jako vystihnout ten správný okamžik, protože v případě mužů je to vždycky párový orgazmus a fotí de facto ta dáma. Prosím vás. Abych vám to vysvětlil. No. U žen ten orgazmus jde do cíci. To masturbací... To víme, to nebudem tady probírat. Já tady na to mám primáře většinou, ale dneska se budeme věnovat fotografii. U těch pánů je to jinak, tam je to vždycky párový orgazmus, vždycky se jedná o orální sex. A protože fotím silnými záblesky, tak dám té dámě, která provádí
orál do ruky ovladač blesku a když je muž... Ten pravý okamžik. Tak zmáčku. Tak ona to odpálí. A je to. Ono to zní jako, že je to jednoduchý. Zní to teda... No, vůbec to nevypadá. Snad bylo jediné, co mě nenapadlo, že to je jednoduchý. A hlavně pro tu dámu teda. Co dáma, ale pánové to nedávají do těch 5 minut. To ještě tam je ten limit. Tam jo. Je ten limit 5 minut. A no to tak je... to se nedivím, že máte těch fotek málo. No. Já sám jsem to jako, když jsem si dělal svůj orgazmus vlastní, orgazmický portrét, udělal, ano, tak jsem to poprvé nedal. A to jsem se svou chtěl spolupracovat. Byste to se sebou nedal? Já jsem prostě nějak to nešlo. A vy jste si sám držel ten záblesk ještě? Ne, to byla ta partnerka. A ještě jste měl budík na 5 minut? To všechno bylo na té dámě. To bylo a prostě... na to byla dáma, která vás měla blejsknout? Ne, zpět. Takhle, je odpoledne, pojďme úplně. Je odpoledne, smráká se. Tak. Petr jediná, kde fotit svůj orgazmus. Pozve si dámu, ona ví, o co jde. Neřeknete jí to, až tam teď ti řeknu, co ne. Je tam jistá vzájemná náklonnost, takže jako není žádný problém. Ale přesto, když dojde na tu věc samotnou, je ve fotoaparátu skleněná deska, čekáme jako 5 minut maximálně, do té doby prostě dáma musí docílit toho, že já mám aby orgazmus. Aby Petr Jedinák měl orgazmus? Tak jako, i když se to zdá divný... Skočíme, tak... je druhý den odpoledne. A nic, nepovedlo se, musíme zavolat jinou dámu. Jo, čili Petr Jedinák zůstává. Protože fotíme jeho orgazmus a budeme měnit dámy, až budeme mít Petra Jedináka fotografii, co potřebujeme. Tak. A máte tu fotku? Mám. Máte ji tady? No, možná v mobilu, možná. Jo, já bych ji chtěl vidět. A vám ji pošlu. Tak mě ji pošlete. No. A tak se to pak povedlo? Povedlo. Druhá dáma v pohodě. A jak to působilo na tu první? To se dovím. To bylo někdy nedávno? Ne, tak jako nikdy jsem to takhle veřejně... Ještě, jo, takhle byste to nezveřejnil ještě. To, no. Prosím vás, jak scháníte případně na ty portréty ty ženy? Je to problém, není to problém? Když je takhle to... oslovíte a řeknete, že máte tenhle koncept? Je to čím dál tím menší problém. Čím dál tím menší? Mhm. Nejdřív to byly kamarádky, které jsem jako znal léta, potom kamarádky kamarádek. No, oni pak vidějí ty fotografie, ono se jim to líbí. A v zásadě to... Kouzlo je v tom jako neudělat, nebo naopak, udělat si dobré jméno. Jako nebejt za padoucha, bejt za toho, kam člověk může přijít a ví, že se mu nic nestane. Prosím vás, a v vašem soukromí, jak vy to máte? Máte jako jednu partnerku? To je různý. Podle toho, co je za den, ne? Ne, podle toho, jakým životním stádiu jsem. Jo. Ještě třeba minulý rok jsem měl partnerky 2 stále. Mm-hmm. Aktuálně je to 1. No, tak to je dočasný asi. Kdo ví? A nejvíc? Nejvíc jako... To jsem byl bez partnerky a ne, pak... Ne, právě když jste měl nejvíc partnerek, jako... No, říkám, když nebyla stálá partnerka... Ne, já myslím stále, když jste říkal oni 2, teď jenom 1. Tak, aby o sobě věděli... No. Ne, tak asi maximálně 3. Mě zajímavé, že se jmenujete Jedinák, že jo? To asi ironie, ne? To ne, to může být jako... To nemusí odkazovat k tomu, jako, že mám být sám, jako jediný. Ne, to já nemyslím, že máte to být sám. Odkazovat k tomu, ale že Jedinák nikdy nemá jedinou. Jako. A co si myslíte o monogamy? Sériová ano. Sériová ano. Já vůbec nevím, jak by se to jako dělalo, když takhle chlap má koníčka, že fotí třeba, a teď bych jako řekl doma, že začínám dělat takovouhle orgazmickou sérii třeba. Jako, že mě inspiroval Jedinák, řekl bych, podívej, Ivanko, jsou nádherný fotky, ne? A taky udělám nějakou sérii takovou. No. A teďko jako organizačně, že jo, přijde teda ta holka, teďko kdo, přece nemůžu říct Ivance, aby si vzala ten blesk, že jo. Proč ne? Co?
No proč ne? Bych řekl, vem si blesk, budeš blízkat, až ti řeknu. No. Nebo až uznáš za vhodný. Proč byste nemohl spolupracovat se svojí partnerkou? No. Mohl, ale nevím, jestli zrovna na tomhle. Takhle, u vás je to jiný, vy jste profesionál. Hmm. Musíte si uvědomit, že u mě to je jako koníček, že jo? To je úplně jedno, jako no. Je to nějaký výron kreativity. Ne, já jsem kreativnější, však když jsem sám doma. Jo. Myslím si, že já bych tam potřeboval jako odbornou asistentku trošku, aby působila tak, jako... Ta by vás rozptylovala. Jak to? No, vyzkoušenou. Vás rozptylovala taky? Mě rozptylují jako asistenti, různý jako make-up a tak, jako to ne. Ne? Čili vy jste tam sami dva? My jsme tam sami dva, to je jako, jako velmi intimní focení, který potřebuje intimní atmosféru. Když ona řekne, že teda jo, tak jak mám začít? Čaj, káva, popovídání si nějaký, abyste viděli. Čili to vypadá jako klasická návštěva taková. Ano, potom v rámci nějakého dialogu se začnete bavit o tom, jaký asi ten orgasmus má průběh u ní. Jako, jestli to poznáte vůbec. Aha, já jestli to poznám. No, že jo. Má orgasmus. Já se s ní budu bavit o tom, jestli já poznám, že ona má. Ano. A jak to nahodím, jako řeknu, myslíš, že to poznám? No, máte talent, no, abyste to zvládl. No, tak dobře, a dál? Teď jsem úplně vynervovaný, no. Pak se jde na focení. A pak řeknu, tak, mnáčku. Odlož si tamhle křeslo. Tamhle křeslo, já si vezmu tadyhle svýho digitála. No. A ještě předtím zavolám jedinákovi. A řeknu mu, už fotím taky. Petr Jedinák. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.